už 60 let, co Francie a Německo podepsali Elysejskou smlouvu, která postupně byla část tento tandem za takový motor evropské integrace. Okolnosti se mění, už to není motor, který popohání 6 členů nebo 12 členů, ale je to 27 členů. Je pořád tento motor aktivní, je schopný jet popohánět, nebo se ten motor přesouvá někam jinam? Na otázku, kdo určuje dnes směřování Evropské unie, odpoví naši milí hosti. Po mé levici a již vystupující Milena Vicinová z Ministerstva zahraničních věcí České republiky a po mé pravici pan Vladimír Handl, výzkumný pracovník Ústavu mezinárodních vztahů a vyučující na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Tak nebudeme čekat a poprosím paní Vicinovou o první příspěvek. Dobrý den, děkuji za milé pozvání a děkuji vám všem, že vás tohle téma zajímá a že vás zajímá i téma evropské. Velice ráda se s vámi podělím o mé zkušenosti, o mé pohledy na roli tandemu Německo-Francie Evropské unii. Předem vás upozorňuji, že moje prezentace bude, během ní se bude prolínat několik rovin. Občas to bude rovina ryze úřednická, rovina založená na legislativě, občas to bude až rovina vrcholné politiky, ale já jsem poznala, že takto v Bruselu skutečně chodí. Takže pojďme se podívat na krátkou prezentaci. Když jsem byla sem pozvaná a mluvila se o tom, kdo je motorem Evropské unie, role Francie, Německa, došlo mi, že tato akce se týká a má vazbu na 50. výročí podpisu Elysejské smlouvy v roce 1963. Ukončila se tím několika set letá etapa velmi vážných krvavých konfliktů mezi původně Pruskem a Francií, následně Německem a Francií, etapa, která stála mnoho milionů mrtvých. A skutečnost, že obě země dokázaly podepsat Elysejskou smlouvu 22. ledna 1963 v Paříži, byla výsledkem nesmírného pokroku ve vzájemných vztazích. Konrad Adenauer a generál de Gaulle opravdu dokázali udělat důležité kroky směrem k sobě. Památná je modlitba v Vermešské katedrále, památná je i cesta generála de Gaulle do Německa. A to, že oba překonali nesmírně těžkou bariéru, mělo pro osud Evropy naprosto zásadní vliv. Je pravda, že jejich nástupci, například Valéry Giscard d'Estaing a kancléř Schmidt, už nebyli natolik silných okamžicích, každopádně ale průlom ve francouzsko-německých vztazích to byl zcela zásadní. Další velice zásadní průlom byl za doby Françoise Mitterranda a Helmuta Kohla, kteří se dokázali společně poklonit památce mrtvých ve Verdénu. Ten poslední obrázek zachycuje tandem Chirac-Schröder a uvidíme, co nás čeká dál. Vraťme se ještě do doby vzniku Evropské unie. Tady vidíme otce zakladatele. Kdybych měla vyjmenovat tři, zcela určitě by tam byl Konrad Adenauer, pak by tam byl Jean Monnet a Robert Schuman. O Konradu Adenauerovi už jsme se zmínili. A teď bych ráda vzpomněla památky Jeana Moneta. To byl poradce, ekonomický poradce, který celý svůj život zasvětil překonání o rozporu mezi Francií a Německem. A byl to právě on, kdo vnukl myšlenku tzv. Schumanovy deklarace, která byla uzavřena 9. května 1950. A přišel s naprosto průlomovou myšlenkou, aby byla získána kontrola nad producenty oceli a uhlí. Proč to je jasné, to všichni víme, protože to jsou suroviny pro výrobu zbraní. To, že měla být předána kompetence nějaké nadnárodní instituci, bylo v evropských dějinách něco zcela nového. O tom, že by se jednou za mnoho desítek let dokonce měly tvořit společné francouzsko-německé battlegroup, vojenské síly, no to kdyby někdo řekl, tak by to byla fantazie nejvyššího rázu.
Politik Robert Schuman, to byl francouzský ministr zahraničí, a s Jeanem Monnetem tuto myšlenku společně propracovali. A pak tedy byla podepsána Pařížská smlouva v roce 1951 a vzniklo Evropské společenství uhlí a oceli. A to bylo vlastně jádro Evropské unie. Mám tady citát z Le Monde, ten říká, že první Evropské společenství uhlí a ocele, bylo nazýváno jako smlouva mezi kováři. Bylo to trošku ironické, bylo to trošku kritické, ale ve skutečnosti tahle smlouva byla základním kamenem pro nastolení mírových vztahů mezi Francií a Německem. A teď se přesuňme až do roku 2009, kdy byla podepsána Lisabonská smlouva. Paradoxem je, že to byla právě Francie, která v referendu, jedna ze zemí zakladatelů, která v referendu v roce 2005 odmítla ratifikovat Evropskou ústavu a svým referendem, samozřejmě společně s Nizozemskem, způsobila obrovský problém, jak tedy směřovat dál. A po 10 letech byla konečně uzavřena Lisabonská smlouva. Ale ani toto nebylo jednoduché. Vzpomínáme si na výsledek ne irského referenda v roce 12. června 2008. Já si to datum pamatuju dobře, protože ta zpráva o tom přišla 13. června 2008. Byl to pátek 13. A až do října 2009 nebylo vůbec jasné, jak se Irsko k referendu postaví a tato 10 let připravovaná vlastně dohoda 27 evropských států zda bude tedy naplněna. Připomeneme si, že to byla právě Česká republika, kde byla ratifikována Lisabonská smlouva jako poslední. Bylo to 13. listopadu 2009 a Lisabonská smlouva vstoupila v platnost 1. prosince 2009. A teď se podívejme, co říká šedivá teorie, co říká Lisabonská smlouva, kdo určuje směr Evropské unie. Lisabonská smlouva to říká naprosto přesně, ví to jasně. Globální priority Unie stanovuje Evropská rada. Připomínám, Evropská rada je shromáždění hlav států, které se koná obvykle jednou za čtvrt roku, březen, červen, říjen a prosinec. Pokud se něco neděje mimořádného, pokud ano, pak ještě přistupují mimořádné Evropské rady. Globální priority Unie, Evropská rada. Občany členských států zastupují přímo volení poslanci Evropského parlamentu, tedy demokratická kontrola. Zájmy Evropské unie jako celku střeží Evropská komise. Jejíž komisaři jsou jmenováni jednotlivými členskými státy. Teoreticky by se komisaři měli zcela oprostit od země původu, od země, se které přicházejí. Stejně tak jako jednotliví zaměstnanci Evropské komise. Tady teorie. Vlády členských států hájí své zájmy v radě. Rada členské státy, já jsem měla tu čest, že jsem mohla zastupovat zájmy České republiky ve sboru velvyslanců, kteří jsou jedním z orgánů rady. Sedělo nás tam okolo stolu skutečně 27, na jedné straně zástupci generálního sekretariátu rady, na druhé straně zástupci komise. Čekala nás mnohdy velmi těžká jednání s Evropským parlamentem a během českého předsednictví jsme měli dokonce i tu čest radu po dobu 6 měsíců řídit. Tolik tedy teorie. Teď se podívejme, jak to vypadá ve skutečnosti. Co ovlivňuje váhu země? Co ovlivňuje její sílu 27 členem společenství? Na prvním místě zcela jistě politická váha. Naprosto jednoznačně. Politická váha je neoddělitelná od ekonomické váhy dané země. Nezanedbatelný je počet hlasů v institucích Evropské unie, ale taky zastoupení v systému. Když to řeknu naprosto srozumitelně, kolik se dané členské zemi podaří získat míst pro své zaměstnance v komisi, kolik mají třeba úředníků v parlamentu, kolik mají velmi důležitých míst třeba v kabinetu komisařů. Koaliční potenciál, o tom se ještě zmíním kousek dál, tady hraje svou roli i geografická poloha dané země, historie. Koaliční potenciál může být
momentální, může být ad hoc, může být přirozený. Tady, abych mluvila konkrétně, třeba přirozený koaliční potenciál zemí nordických, baltské ze skupení, může to být i koaliční potenciál Vyšegradu, k tomu se ještě dostaneme. Je to taky cílevědomé a soustavné využívání nebo spolupráce se všemi partnery, jak s lidmi z institucí Komise Evropského parlamentu, generálně sekretariátu rady, ale taky z nevládních organizací, důležitá je i role lobbystů. Pojďme se podívat dál. Stručně něco s tím oběma zemím. Německo, zakládající člen Evropské unie, formálně v dokumentech Evropské unie se rok vstupu uvádí jak 1952. Tady mě nechytejte za slovo, já tady mám do EU, ale samozřejmě víme, že i název procházel velmi složitým vývojem. Já to chci udělat přehledné a srozumitelné. Hlavní město Berlín, 8,1% rozlohy Evropské unie. Německo je země s nejvyšším procentuálním podílem obyvatel. Z těch 500 milionů má Německo 16,42%. Samozřejmě členem eurozóny od roku 1999, je součástí schengenského prostoru od roku 1985. Hrubý domácí produkt tvoří 121% průměru Evropské unie. Pojďme se podívat, jak je na to Francie. Německo je také čtvrtou nejsilnější ekonomikou světa, je členem G8, G20, čistě na připomenutí. Francie, rovněž zakládající člen Evropské unie, Paříž, je to země, která zaujímá největší procentuální část Evropské unie, 14,6%. Počet obyvatel 12,83%, členem eurozóny, rovněž součástí schengenského prostoru, od roku 85 HDP na hlavu 108% Evropské unie. Česká republika se pohybuje přibližně na úrovni 75%, Praha je výjimka, Praha má přibližně 100%. Pojďme se podívat, jak to vypadá s ekonomikou. Tady to bude, nejsem ekonom a bude to jenom velice krátká zmínka. Tady jsem si použila ekonomický výhled na rok 2013, který Evropská komise vydala v pátek 22. února. Očekávaný růst HDP v Německu na rok 2013 se odhaduje na 0,5%, ve Francii 0,1%, v České republice to vypadá na stagnaci. Ty odhady jsou u všech zemí mírně, nebo u většiny zemí mírně pesimističtější, než to vypadalo původně. Inflace tam je vývoj příznivější. Německo 1,8%, Francie 1,6%, Česká republika 2,1%. Pokud jde o nezaměstnanost, Německo má odhad na rok 2013 5,7%, Francie 10,7%, Česká republika 7,6%. Teď se podívejme, jak to vypadá s respektováním maastrichtských kritérií. Já znovu připomínám jenom, že, nebo připomínám, že maastrichtská kritéria byla schválena v roce 1997 smlouvou v Amsterdamu a byla schválena, aby se brzy přestala dodržovat. A byla to zrovna Francie a Německo, které skutečně ten povolený 3% deficit nerespektovali ani hladinu 60% pro veřejný dluh. A bylo to začátkem mnoha problémů, se kterými se potýká Evropská unie. Já říkám záměrně Evropská unie, není to jenom eurozóna, která se s tím potýká dodnes. Jak to tedy vypadá? Německo v roce 2012, našla jsem to v témže dokumentu, takže ta srovnávací základna by měla být stejná, 0,1, Francie 4,6. Česká republika 5,2, ale pozor, není to tak nepříznivé, tady jsou totiž započteny církevní restituce, které výrazně zkreslují ten obrázek, jinak my se pohybujeme těsně nad těmi 3%. Veřejný dluh, procento HDP v roce 2012, 81,6% Německo, Francie nejhorší ukazatel 90,3%, Česká republika 45,5%, platební bilance je naprosto jasně nejlepší pro Německo. Pojďme se tedy podívat dál. Tady bude zase troška teorie. Jak to vypadá s počtem hlasů v institucích Evropské unie? Rada má celkem 345 hlasů.
Německo má z toho 29 hlasů, Francie stejný počet, 29 hlasů, Česká republika 12. Evropský parlament, tady je situace trošku složitější, dnes je celkem europoslanců 766, ale po roce 2014 by tento počet měl být redukován na 751. Německo je jediná země, ve které by počet europoslanců měl se snížit o 3, všechny ostatní země tam je pokles na nejvýš o 1 a pro Českou republiku to znamená pokles 22 na 21, Francie zůstane na svém a Německo bude mít 96 europoslanců. Jinak je to největší počet europoslanců ze všech členských zemí. Když se podíváme na zastoupení úředníků v komisi, Německo má 9,8%, Francie 8,4%, Česká republika 2%. Ale ta čísla celkem by odpovídala, to nejsou tak překvapující. Co je skutečný problém, je úroveň zastoupení úředníků v Evropské komisi. Je velký rozdíl, jestli máte generální ředitele, zástupci generálních ředitelů, nebo třeba při vší úctě překladatele, tlumočníky nebo v nižší kategorie. Ty jsou nesmírně důležité a užitečné, ale jejich postup na ty nejvyšší žebříčky je značně omezen, protože z kategorie 5 se na kategorii 12-13 dostanete za velmi dlouhou dobu. A to je věc, která Českou republiku handicapuje. A musím říct, že Německo a Francie si tady vedou velmi dobře a umějí zastávat významné pozice. Já mluvím o počtu hlasů v radě. Už jsem tady na poslední přednášce, kdy jsme mluvili o vlivu střední Evropy, připomenula, že počet hlasů Visegrádské čtyřky se zcela rovná počtu hlasů Německa a Francie. Což je překvapující, podle stávajícího systému hlasování. Tam se bude ten systém měnit, ale stojí to za zamýšlenou. A já jsem už tady posledně říkala, že my jsme jako velvyslanci ve Visegrádské čtyřce velmi dobře spolupracovali a velmi rádi. My jsme spolupracovali, naše stálá zastoupení spolupracovala i na úrovni expertů, na úrovni radu. My jsme si velvyslanci pravidelně dávali společné snídaně před Evropskou radou, kde jsme si vyměňovali opravdu důvěrné, ty, které byly vyměnitelné, ale důvěrné informace a bylo to s velmi cíleným zdrojem informací pro naše premiéry. A na tom jednom obrázku vidíte setkání premiérů na stálém zastoupení v Bruselu. Oni se tak běžně scházeli před, nebo scházejí dodnes před Evropskou radou. A musím říct, já teď to řeknu zcela otevřeně, že takové to posílení Visegrádské čtyřky někdy způsobovalo lehkou nervozitu. Můj francouzský kolega třeba, který seděl hned vedle mě po levici, říkal, hele, když za mnou šel maďarský kolega a polský, hele, co, už se zase svízáte, V4, co zase řešíte? Tak jako to trošku dávám s nadsázkou a v legraci, ale je pravda, že o účast na setkání premiéru Visegrádu právě před Evropskou radou požádal i Herman van Rompuy, předseda Evropské rady, i José Manuel Barroso, předseda komise. A posledního setkání, kterému já jsem byla přítomna v červnu 2012, byl přítomen Martin Schulz, předseda parlamentu, ještě ho v těch slajdech uvidíme. Takže nepodceňovat význam koalic. Teď se podívejme, jaké zastoupení mají na vysokých postech, jaké má Německo. Já jsem jich vybrala jenom pár a spíš vám tady chci dokumentovat, že vliv je složitější věc, než se jenom tak zdá. A skutečně v Bruselu se všechno souvisí se vším. Že má každá země svého komisaře, to je jasné. Na tom dolním obrázku vidíte pana Günthera Oettingera. Je to bývalý premiér spolkové země Bádensko-Württembersko. Premiér jedné ze spolkových zemí, má tedy silnou politickou váhu, je konzervativec CDU a to víte, že jeho portfolio energetika je nesmírně významné. Že má každý svého komisaře jistě, ale i portfolio hraje velmi významnou roli. Nad ním je Martin Schulz, předseda Evropského parlamentu. Tento, to je zajímavé, tady máme vlastně celé zhruba celé německé politické spektrum.
Martin Schulz je poslancem Evropského parlamentu už od roku 1994 a je to socialista. Byl dokonce už od roku 2004 do roku 2012 byl předsedou Evropské parlamentní politické skupiny socialistů a je i doma, je členem i prezidia a spolkového předsednictva SPD. Takže Martin Schulz, silný a výrazný představitel Evropského parlamentu. Další snímek s modrým pozadím zachycuje Klause Reglinga. Ten je finančník, absolvoval Univerzitu v Hamburku, v Regensburgu, pracoval jako generální ředitel v Evropské komisi a má velice důležitou roli. On je ředitelem, byl původně ředitelem toho stabilizačního mechanismu dočasného, teď je ředitelem toho trvalého mechanismu, kterému se říká Eurova. Důležitá role, to o tom nikdo z nás nebude pochybovat. Poslední osoba, která je pod ním, zachycuje Wernera Hoyera a ten je bývalý prezident Evropské liberální a reformní strany, poslanec německého Bundestagu a já si ho pamatuju, že byl zástupcem na radách pro evropské záležitosti, zastupoval Německo na radách pro evropské záležitosti. A ten je nyní prezidentem Evropské investiční banky. Banky, bankovnictví, velice důležitá součást. Pojďme se ale podívat, a nejsem si jistá, že si tohle každý uvědomuje, jaké je další zastoupení Německa v pozadí. A já musím říct, že za dobu, kterou jsem strávila v Bruselu, jsem tady viděla odchod Francie a příchod Německa. První osoba, kterou vidíte, ten pán se skříženýma rukama, já nevím, jako v levém horním rohu, tak to je Johannes Leitenberg. To je původním vzděláním právník, ale už od roku 2004 se pohybuje v kabinetu Barrosa. A od roku 2009 je předsedou nebo ředitelem kabinetu Barrosa. Dovedete si představit, že když už od roku 2004 spolupracují, že tam bude jistě dosti značný vliv. Obrázek vedle, ten pán, který takhle rozkládá rukama, je Karsten Pilat. Ten má zkušenosti s působením v Mezinárodním měnovém fondu. Je zajímavé, že měl se stát poradcem kancléřky Merklové, ale pak padla volba na někoho jiného. A od roku 2008 je generálním ředitelem sekretariátu Rady pro finanční a ekonomické záležitosti. Z hlediska českého předsednictví byl velmi tolerantní a velmi příjemný spolupracovník, ale já jsem si té spolupráce s ním vždycky velice vážila. Osoba vedle Hermana van Rompuye, ten pán, vyšší pán, který sedí vedle něj, a myslím, že tohle zachycuje zrovna jednání Evropské rady, bych si tak typla podle toho snímku, je Uwe Kossuetius, generální ředitel, poradce Angely Merkel v oblasti hospodářské politiky, který má zkušenosti z kancléřství a všichni víme, že tam ta spolupráce a vztah s Angelou Merkel byl velmi úzký a byl také šerpa pro G8. A ten je tedy vede generální sekretariát rady. Má komisi, radu, Evropský parlament, tři klíčové instituce. Takže komisi a radu už máme. A tady poslední obrázek, Klaus Welle. Ten dlouho léta působil jako generální sekretář konzervativní strany Evropského parlamentu, nejsilnější a největší strany. Od roku 2009 je generálním sekretářem Evropského parlamentu. Je nazýván princ temnot a je považován za velmi dobrého stratéga. A je zajímavé, že tento pán se podílel na vypracování strategie Evropského parlamentu do roku 2025. Takže vidíte tady tři klíčové instituce, mají tři generální tajemníky Němce. Pojďme se podívat, jak je na tom Francie s vlivnými osobnostmi, komisaři. Komisař Barnier, to je zajímavé, já jsem si hledala v Google, on je jednak bývalým komisařem pro regionální politiku, ale je taky bývalý ministr zahraničí, ministr pro evropské záležitosti, ministr životního prostředí, zemědělství, je viceprezident evropské, té IPP, čili té
Evropské strany konzervativní, lidově demokratické, je místopředseda Evropské lidové strany. Takže lidovci mají tady v Evropském parlamentu velmi silné zastání komisaři Michel Barnierovi. Portfolio je opět nesmírně důležité, vnitřní trh a služby. Dáma vpravo nahoře s tou broží je Christine Lagarde, generální ředitelka Mezinárodního měnového fondu, vystřídala Dominika Strauss-Kahna. Taky má zajímavé zkušenosti bývalá ministryně zemědělství a rybolovu, obchodu a ministryně financí. Já jsem ji zažila jako brilantní ministryní financí, velmi silně se projevovala během nástupu krize v roce 2008. Je mimořádně schopná vyjednavačka a má mimořádně citlivý přístup k ostatním kolegům. Je to mimořádně kvalitní osoba a Financial Times ji vyhlásil nejlepším ministrem financí eurozóny v roce 2009. A zbývá nám poslední člověk, je to ten obrázek vlevo dole, takhle s tou rukou, to je Alain Lamassoure, předseda rozpočtového výboru Evropského parlamentu a zase je konzervativec, je člen skupiny EPP, ještě jsem zapomněla na Josepha Daula, který je předsedou skupiny EPP, to je tedy ta skupina, jako já bych to přirovnala k našim lidovcům a konzervativcům, a obecně jsou to lidovci a konzervativci, je to původně předseda zemědělského výboru Evropského parlamentu. Takže klíčové osobnosti tady, toto jsou všechno konzervativní politici a významné osobnosti, které má k dispozici Francie. Pojďme se podívat na pracovní úroveň, na úroveň nikoli v politiku, ale úředníků. Obrázek vlevo nahoře, vy tam možná byste ještě zahledli logo českého předsednictví, Dominik Ristori, tehdy měl na starost, byl generálním ředitelem pro energetiku, byl pro nás velmi důležitým partnerem během předsednictví, sehrál velmi pozitivní roli a nyní má na starost společná výzkumná centra, ale za krize, energetické krize sehrál velice důležitou roli a je také velký bojovník za jadernou energii. Dáma v černém pravo nahoře je Françoise Bayl, je generální ředitelka justice. Vzhledem k tomu, že přibývá role, jak bych řekla, vzrůstá potřeba řešit například společná manželství, společné rozvody, společná dědictví občanů různých zemí Evropské unie nebo Evropské unie a třetích zemí, justice nabývá na významu. Vlevo dole Hervé Joanjean, generální ředitel pro rozpočet, a vpravo dole Claude France Arnold je výkonnou ředitelkou Evropské obranné agentury. Takže významné osobnosti francouzské. Teď zase přeskočíme trošku k několika teoretickým otázkám a tady se podívejme, co je důležité při jednání s Německem a Francií pro nás. A co jsou důležité body pro obě dvě země. Společná zemědělská politika, tady tandem německo-francouzský, nemá zásadní rozdíly. Obě dvě země jsou, možná Francie víc, je stoupencem výrazných podpor pro zemědělce a je bojovníkem většího finančního obnosu pro společnou zemědělskou politiku. Česká republika má tady trošku jiný názor. Víceletý finanční rámec, to je rozpočet na rok 2014 až 2020. V této době se čeká na jednání s Evropským parlamentem. Jednotlivé členské země už své postoje odhalily. Tady nedá se říct, že by ani Francie, ani Německo nepatří k úplně těm největším bojovníkům za úsporný rozpočet, jako například Velká Británie, nebo Nizozemsko, nebo Švédsko, či Dánsko. Ani není nějakým bojovníkem za kohezní politiku, pochopitelně, protože jsou to vládci. Jaderná energie, tady energetika, tady obě dvě země mají rozdílný postoj. Připomínám, že po jaderné katastrofě ve Fukušimě 11. března Německo změnilo svůj postoj. Označuje se to, i když to byl proces už dříve, který začal už dříve, čím dál více mluví o Energiewende, Atomausstieg, čili změna energetické politiky a odklon od jaderné politiky. Bylo rozhodnuto zastavit 7 nejstarších jaderných reaktorů, bylo dohodnuto o stupňovitém útlumu
využívání jádra do roku 2022. Spojte si to s rolí komisaře Oettingera. Tady jenom musím říct, že pro členské země bylo citlivé, že o rozhodnutí se dozvěděli ze sdělovacích prostředků a tento dopad je samozřejmě na všechny členské státy. Volný pohyb pracovních sil, vzpomeňme si na obavy Francouzů z polského instalatéra. Francie nepatřila a Německo nepatřili k zemím nejvstřícnějším vůči novým členským státům. Francie uvolnila svůj trh až pro umožnila novým členským zemím volný pohyb pracovních sil až v červenci 2008 a Německo dokonce využilo té nejzazší hranice a otevřelo nám svůj pracovní trh až 1. května 2011, poté co dvakrát prodloužili o přechodné období. Daň z finančních transakcí, to je pro Českou republiku citlivé téma, my jsme, nejsme přátelé daně z finančních transakcí, obě dvě země ano, a obě se zapojili do tzv. Posílené spolupráce a tuto daň podporují. Pojďme se trošku podívat na otázku mezinárodních vztahů. Německo silně podporovalo, nebo dosti podporovalo východní partnerství, čili spolupráci s zeměmi sousedícími s bývalým s Ruskem. Je to třeba Ukrajina, Bělorusko, Azerbajdžan, Arménie, Moldavsko a Bělorusko, těchto šest zemí. Francie ta dávala přednost své unii pro Středomoří. Rozšíření Evropské unie Německo má vstřícnější postoj než Francie. Připomínám, že Francie byla velmi zdrženlivá například tomu, aby se začalo jednat s Černou Horou. Bylo to proto, že měli před prezidentskými volbami. To všechno hraje roli. Západní Balkán, tam Německo je obecně vstřícnější. Evropská měnová unie a vůbec řešení problémů eurozóny. Tady je zase trošku rozdílný postoj, protože Německo je to, které samozřejmě nese největší zátěž finanční. Francie je země, která může pomoc potřebovat, tak to je. I viděli jste i ten graf, jak to vypadá s paktem růstu a stability. Tady byl německý postoj dosti zdrženlivý a já musím říct, že jakýkoliv krok, který se odehrával při řešení finanční krize, vždycky byl konzultován bilaterálně. Já vám pak tam budu mít ještě nějaký obrázek, ale bez předběžného souhlasu Německa a Francie se nikdy nepostupovalo dál. Pro Německo byl důležitý souhlas německého ústavního soudu v Karlsruhe a dokonce to vedlo k nutnosti přijmout změnu Lisabonské smlouvy. Francie vždycky spíše tlačila na pokrok a umožnění transferu k zemím ve finančních potížích. Schengenský prostor, tady bych řekla možná Německo má postoj mírně střícnější. Česká republika je silným zastáncem schengenského prostoru a trvale jsme podporovali Rumunsko, Bulharsko v jejich snaze o přijetí do Schengenu. Vízová liberalizace. Francie má poměrně střícný postup k liberalizaci vízové s Ruskem. Obě země jsou tady obecně ve vízové liberalizaci trošku obezřetné, protože otázka migrace je citlivá pro všechny země. Já jsem říkala, jaké jsou důležité prvky pro uplatnění dané země, když jsem mluvila trošku teoreticky. Jaký je koaliční potenciál? To byl jeden z těch bodů, které jsem tam uváděla. Koaliční potenciál do jisté míry je i přirozený. Přirozená, já jsem mluvila o Vyšegrádu, lokalizace státu ve střední Evropě už s tím geopolitickým aspektem nahrává spolupráci. Tady je trošku tendence jižních států proti severním státům. Vzpomeňme si, že se mluvilo o Neuro. Jižní státy jsou spíše nyní v potížích. I tohle dělení se někdy projevuje. Další koalice přirozené jsou čistí vládci versus čistí příjemci. Tady se obě dvě země, Německo a Francie, tak zásadně neliší. Je zajímavé, jak důležitý je někdy třeba společný právní systém. Já jsem to velice často viděla při jednání v oblasti justice, jak často třeba jsme měli snadnou dohodu s Rakouskem, vzhledem Rakousko-Uhersku,
a jak snadno jsme se dohadovali s Německem, protože naše právní systémy byly podobné. Anglosaský systém už byl jiný a třeba takové právní systémy, třeba Portugalska, ty byly už značně odlišné. Sféry vlivu mohou být dány historií, mohou být dány třeba i koloniální minulostí. Sféry zájmu závisí třeba i s průmyslem, se směrem rozvoje dané země. To všechno hraje při vyjednávání svou roli. Zajímavá otázka, kterou je opravdu nutno brát vážně, je využívání všech partnerů. Je zajímavé, jak silně třeba Německo dbá na zastoupení svých spolkových zemí v Bruselu. Třeba Bavorsko tam mělo vůbec největší zastoupení ze všech takových těch regionů a opravdu všechny spolkové země se na tom zastoupení silně podílely, prezentovali, pořádali akce a ten vliv německý silně posilovali. Role komor, to je zajímavé, tam funguje třeba americká obchodní komora, německá obchodní komora, na tyto komory jsou zváni zástupci průmyslu, ta spolupráce velmi silně funguje. Nejsou to jenom komory, já vzpomínám na úzkou spolupráci s Deutsche Bank, dělají třeba odborné prezentace, poskytují informace, dodnes mě chodí zajímavé ekonomické přehledy právě z Deutsche Bank. Think tanky, důležité instituce, které v Bruselu hrají významnou roli, jsou to někdy think tanky, někdy jsou to nadace, působení akademické sféry. Já vzpomínám na výbornou spolupráci s nadací Konráda Adenauera. Bylo to i proto, že její ředitel Stefan Gerold působil tady v Praze jako zástupce této nadace, takže jsme měli k sobě blízko. Musím připomenout třeba i think tank Bruegel, který není ani německý, ani francouzský, ale združuje akademiky, združuje vědce a je důležitým tvůrcem názoru. A pokud umí daná země dobře prosadit své politiky, své ekonomii, své analytiky, jak do práce těchto think tanků, nebo prosadí, aby byli zváni na prezentace, je to významný počin, který její země silně posiluje. Lobbyste, já vždycky zmiňuji ACEU jako Sdružení výrobců automobilového průmyslu. To je lobbying, který pomáhá združovat i tak protikladné zájmy, jako je třeba francouzský a německý automobilový průmysl. Je to korektní lobbying, je to lobbying poměrně otevřený a v Bruselu má svoje místo. Nezapomeňme ani na kulturní akce nebo takové akce, které organizují třeba jednotliví velvyslanci, večeře na téma průmysl, večeře spolupráce s Čínou, snídaně na téma šengenský prostor, to všechno tam je opravdu důležité. A teď se podívejme, když bych měla závěrečně říct, zda německo-francouzský tandem ovlivňuje dění v Evropské unii, naprosto jednoznačně ano. Ty první obrázky, nahoře zachycují vztah Francie, Německo, Rusko. A mám tady zase citát, který říká, že je paradox, že vztahy Ruska s hlavními evropskými lídry, kteří to citovali Sarkozy a Merkel, se rozvíjejí lépe než vztahy s Evropskou unií jako celkem. Tady vidíte summit v Deauville, který byl v říjnu, 21. října 2010 byl tam Medvěděv, Angela Merkel a Sarkozy a je to zajímavé, že to bylo něco přes dva roky po událostech v Gruzii. No a je zajímavé, že summit NATO následoval měsíc byl poté. Summit vpravo zachycuje Schrödera, Chiraca a Putina a je zajímavé, našla jsem to v odkazu na vytvoření takové koalice v souvislosti s invazí do Iráku. Je koalice, která k tomuto měla vážnější vztah. Uprostřed vidíte známé duo Merkozy, že já musím říct, že její spolupráce byla nesmírně silná. Před každým evropským summitem se konaly předtím schůzky buď to v Paříži nebo v
Berlíně nebo třeba v Deauville nebo na nějakém jiném místě, ale oba bydleli ve stejném hotelu, hotelu Amigo, sice v jiných patrech, ale bylo to tak silné, že dokonce Evropská rada vždycky začínala s menším zpožděním a oba dva aktéři vcházeli společně do jednacího sálu. Tak to bylo vždycky. Já jsem to pamatovala tak. A někdy byly obraty zásadní a překvapivé. Ta spolupráce opravdu třeba při řešení krize eurozóny byla nesmírně silná a velmi výrazná. Samozřejmě, že Německo je, i Francie jsou země, které vytvářejí mínění. Obrázek vlevo dole zachycuje Bernarda Kušnera a Angelu Merkel 7. května 2009. To bylo české předsednictví a byl to summit východního partnerství. Pro nás byla to nesmírně důležitá iniciativa a pro nás účast Angely Merkel byla, já to řeknu na rovinu, skutečně povýšila význam toho summitu a dala mu váhu. Tak to prostě je. Vidíte, že tam je ministr zahraničí, ale kancléřka. No. A poslední snímek zachycuje Angelu Merkel a komisaře Oettingera. Odvolávám se zase na rozhodnutí o změně v otázkách jaderné politiky. Takže ano, tento tam ten pořád hraje velmi, velmi, velmi významnou roli. Já děkuji za první prezentaci a než dáme prostor otázka, vůbec se poprosím pana Hanzla. Byla to sice bez povodmentové prezentace, ale věřím, že to bylo věci zpomalé. Tak já především děkuji za pozvání a za možnost tady vystoupit. Já se budu tady toho zkrátit, abychom se dostali právě k debatě a také proto, že paní Olesenkyně řadu těch věcí skutečně již nastínila a vysvětlila, takže nechci opakovat. Chtěl bych jenom provokativně říct na začátek, že všechno je pravda, co říká paní Olesenkyně, ten tandem jasně je důležitý, zároveň všichni víme, že ten tandem je v hluboké krizi. A my budeme určitě se teda pokusit vysvětlit, jak ta krize vypadá. Nejprve bych chtěl říct pár slov k tomu, proč ten tandem je tak významný, kromě toho, co řekla paní velvyslankyně, to znamená ten ta způsob a schopnost vést a formovat politiku Evropské unie. Jsou tam ještě další a faktory, které bych chtěl zmínit. Za druhé potom bych chtěl říct pár slov k tomu problému, který dneska tedy po německém sjednocení nastal v tom bilaterální spolupráci, za třetí stručně si vyjádřím také k eurokrizi a za čtvrté aspoň pár slov k další dimenzi té spolupráce, a to je dimenze, která je vlastně nedorozvinutá, to je oblast obrany, ve které se ukazuje právě, že ta symbioza je nadále velice asymetrická. Tak nejprve k tomu, co činí ten bilaterální vztah tak významný. A myslím si, že to je nesmírně významný příklad politické práce, který by si měla vzít jako za studijní materiál především česká politika, nejen česká politika, ale zejména česká politika, aspoň jak ji vidím já. My všichni víme samozřejmě, že ta dynamika té spolupráce francouzsko-německé byla spojená s potřebou historického narovnání vztahu po této světové válce. To všichni známe a kvitujeme. Zároveň méně se už hovoří o tom, že to jsou partneři, kteří jsou tak silní a tak dobře spolupracují, ne protože by si byli tak blízcí, ale právě protože jsou si tak strašně vzdálení. Strukturálně Německo a Francie jsou si tak vzdálení, jako málo které další státy Evropy. Když se podíváte na jejich vnitřní uspořádání, Francie je centralistický stát, Německo silně decentralizovaný, federální, decentralizovaný na dvou osách, federální i teda té vnitřně vládní. Za druhé, silně centrální ekonomika s velkým potenciálem řízení státu, růstová ekonomika francouzská, na druhé straně německá ekonomika liberální, decentralizovaná minimální stát, v podstatě přesný opak. Pokud jde o potenciál Francie, samozřejmě velmoc jaderná, vojenská, aktivistická, nasazuje spoznané síly pružně, bez jakýchkoliv problémů. Parlament je informován až zpětně po 30 dnech, ještě možná déle,
Německo, stát, který prostě vojenskou sílu prostě nenasadí, když nasadí, tak jako policajní uniforma, pokud možná beze zbraní, s minimálním mandátem, což není kritika, to je prostě stav, historický stav věci. A naopak ta německá síla je založená na ekonomickém potenciálu, čili ekonomický vlastně gigant, dá se říct. Dál bychom mohli pokračovat. Francie obecně, když jsme řekneme v Evropské unii, je reprezentantivu, nechce být, ale je reprezentantivu. Německo je reprezentant severu. A tak dále. Těch otázek prostě je další. No, orientace na Ameriku, nebo naopak, distance od Ameriky a tak dále. V každém případě právě ty rozdíly činí ten tandem tak významný. Protože když už se dohodnou Francouzi s Němci, tak se vlastně ta Evropa dohodne taky. Protože tam jsou obsaženy v tom bilaterálním vztahu, v tom bilaterálním jednání, jsou obsaženy vlastně ta témata, která pálí i ty ostatní partnery. Takže když ty dva teda už se probojují k nějakému kompromisu, tak většinou ten kompromis může být aspoň základem pro nějaký kompromis evropský. Což právě je teda, si myslím, ten hlavní prvek. Mimochodem, atom a neatomová energetika, vidíte, jak s tím nakládá Francie a Německo, není to vůbec žádné konfliktní téma, vůbec to nevyvolává žádné pětí. Ty dva státy v tomto smyslu prostě paralelně do úplně jiným směrem, ale není to žádný zásadní problém. Co teda se změnilo v tom, že ten tandem začal být problematičtější, je to samozřejmě německé sjednocení, Francie nebyla nakloněna německému sjednocení. Ta asymetrie, která tady byla dána najednou, teda vzrostla. I když je třeba říct, že zpočátku ta asymetrie nebyla nutně ekonomicky výrazná, protože zpočátku Německo bylo tak zatíženo tím sjednocením, že vlastně exportní možnosti Německa šly dolů. Poprvé vlastně po 30 letech Německo a Francie měly stejný poměr exportu na světových trzích. Taková situace vydržela samozřejmě jenom chvilku a brzo se ta situace vrátila teda k tomu normálu, který byl už v 60. 70. letech. To znamená, že Německo má zhruba asi o 20% HDP víc než teda Francie, a že německý export na světových trzích v té době byl asi o 30% větší než francouzský. Nicméně tohle to přece jenom bylo ještě součástí té určité normality. Co německé sjednocení a konec studené války, což je součást toho procesu, ovšem znamenalo, že se Německo posunulo do centra Evropy. Od té hraniční polohy, klasické hraniční polohy, najednou se stalo ústředním centrem evropské politiky, evropské ekonomiky a navíc tím centrem, které řešilo celý ten transformační proces východu. Francie o to neměla zájem, neměla tu kapacitu, neorientovala se v té oblasti. Německo prostě převzalo tuto roli, je to konec konců role, která Německu připsala americká politika, která podpořila německé sjednocení mimo jiné právě proto, že věděla, že někdo tady bude muset řešit ten východ, tu transformaci východu. Německo teda samozřejmě se tady nabídlo jako jediný potentní angažovaný aktér, který se za to mohl zasadit a mohl k tomu přitáhnout celou Evropskou unii, což Německo skutečně činilo. A činilo to proti tlaku vlastně Francie. Francie se dívá přirozeně spíš na jih, Německo se dívá přirozeně spíš na ten východ. A tohleto, tedy ten posun samozřejmě ten bilaterální vztah velice zatížil. Německo přestalo už tím, že se orientovalo tímto směrem, přestalo prostě akceptovat francouzské vedení, protože do té doby Německo tiše akceptovalo francouzské vedení, samozřejmě potom teda tu politiku obvinovalo svými cestami a kanály, ale vlastně akceptovalo francouzskou jako tu prioritní roli. Dnes takováhle automatická akceptace absolutně chybí. Německo samozřejmě s Francií vyjednává přinejmenším jako rovný s rovným. Tento proces se ještě postihl pochopitelně rozšíření Evropské unie na východ, protože nejen, že teda přistoupili nové státy, ale ta Evropská unie je tak složitá, dneska 27 států, jak řekla paní velvyslankyně. V takto složitém mechanismu rozhodovacím, takto heterogenní Evropské unii, ten tandem sám o sobě samozřejmě oslabil.
jako jeho možnost, jeho schopnost ovlivňovat tu politiku se oslabila. Jestli v Evropě 6 států, Francie a Německo dohromady měli 36% HDP, tehdejší evropské společenství, dneska to je dohromady asi 30% HDP celých těch EU27. Čili váha těch dvou partnerů to samozřejmě poklesla. A navíc teda ta schopnost táhnout za sebou teda ty nové členské státy, nějakým způsobem s nimi pracovat, v této oblasti se Německo projevuje jako pochopitelně angažovanější a schopnější, z důvodu ekonomických dalších, o kterých samozřejmě všichni víme. Paní velvyslankyně zmínila Visegrádskou skupinu. Ano, je zajímavé, že Německo přitom nepodpořilo nikdy vlastně spolupráci Visegrádské skupiny v rámci Evropské unie jako vytváření nějaké evropské platformy nové. Když bylo vyzváno, aby se podílelo na té práci Visegrádské skupiny, tak vlastně vždycky spolupracovalo a jenom na ad hoc jednotlivých projektech, ale nikdy ne na platformě, protože německý přístup k formování toho, o čem dneska máme mluvit, to jsou právě ty koalice. Ten přístup k formování koalice je takový, že koalice musí být prostě pružné, nemůžou být založeny na nějakých blocích, protože potom není možné vyjednávat otevřeným způsobem, musí se vyjednávat otevřeně, zájmově, po každém termínu znova. Takže Německo skutečně nikdy nepodpořilo Visegrádskou skupinu jako novou platformu v rámci Evropské unie, ale další důvod tomu byl právě taky ten důvod německo-francouzský, obava toho, že Francie by vnímala Visegrád k Německu, jako vlastně nějakou klientelistickou skupinu německé politiky a tak dále. Či to ne, ani tato otázka nebyla možná. Nicméně důležité je, že ty vztahy byly až do začátku tohoto století relativně stále přece jenom jakž takž vyrovnané, i protože Německo, jak víme, procházelo krizí, hovořilo se o Německu jako nemocné muži Evropy ještě na všemu století. A teprve ta německá reformní snaha, známé sociální a pracovní reformy, prostě Německo jaksi postihly do té míry, že se stalo znova teda tím exportním velmistrem. Když se podíváme na ty výsledky ekonomické, v podstatě nezměnilo se tolik toho v tom smyslu podílu HDP, co se ale skutečně zásadním způsobem změnilo, to je ten podíl, nebo to je ta schopnost exportovat na světových trzích. Německo má dneska export, který je o 90% větší než Francouzsko. Když to srovnáme s těmi 30%, které byly běžný po celých těch 50 let, kromě doby sjednocení, tak to je skutečně zničující asymetrie. A tato asymetrie v podstatě vede samozřejmě Francii do velice složité situace v tom vzájemném tandemu. Prakticky se hovoří o tom, že Francie je těžce frustrovaná tím svým postavením hospodářským. Francie ztratila svoje 3A, ten rating, že jo, takže je skutečně oslabená v tom německém vztahu, bilaterálním vztahu. Říká se o tom, že dochází k určitému ekonomickému decoupling, čili oddělení těch dvou partnerů. A hledá se způsob, jak tenhle ten strukturálně zásadní problém, který tu nikdy nebyl v této podobě, jak ho řešit. Další součástí tohoto problému je totiž to, že zároveň dřív, jestliže za studené války a tak dále, vojenská síla, jaderná síla, členství v Radě bezpečnosti permanentně a tak dále, velice důležité jaksi trumfy mocenské politiky. Dnes, když se vlastně od rána večera řeší otázka eurokrize, tak vlastně ta otázka vojenského potenciálu, kromě momentálního zásobu Mali, je v podstatě relativně marginální nebo druhořadá. Čili to, že dřív Francie vyrovnávala německou sílu ekonomickou, svou sílu vojenskou, to dneska prostě neplatí. A naopak ten celý proces zdůrazňuje to, že je to Německo, podle jehož modelu se buduje a teďka řeší znova teda ta eurokrize, evropská krize, a je to Německo, které nejvíc platí za to řešení tohoto problému, nebo je schopné ho v největší míře finančně pokrýt. Takže ten výsledný efekt je ten, že nějaká někdejší, aspoň částečná symetrie, vybalancovávání toho vzájemného vztahu, to vlastně teďka vzalo za své. A Francie je skutečně ve velice obtížném postavení, ze kterého momentálně není úplně jasné, jak se bude dál vyvíjet.
Já bych k tomu jenom řekl, že pokud jde to řešení evropské krize, skutečně největším problémem, který dneska mezi Francií a Německem určitě je, to, že Německo odmítá ty tzv. Eurobondy, odmítá prostě přebírat dluhy těch států, dokud nebude teda vytvořen takový kontrolní mechanismus, který zajistí, že ty státy, které jsou v tom dluhu, že se budou strukturálně měnit, že projdou nějakou reformou, že se z nich teda stanou zodpovědné ekonomické entity. V podstatě Německo se, další aspekt, Německo se odtahuje od Francie právě v tom, jakým způsobem se angažuje, protože vlastně se nejvíc angažuje společně s tím takzvanou nordickou skupinou, severskou skupinou v rámci Evropské unie. Státy, které jsou čistí vyspláci a kteří teda mají teda právě priority stejně jako Německo. My tam ostatně patříme, když nejsme čistí vyspláci, ale pokud jde o ty priority, taková hospodářská kultura nebo kultura hospodářské politiky vlastně je kompatibilní, to znamená vyrovnaný rozpočet, nízká inflace, vysoká nebo rostoucí konkurenceschopnost a silný export a přebytek zahraničního obchodu. To jsou priority, které vlastně Německo činí, zabývá se tím a tím se zabývají právě i ty státy, které se mu nejblíž. Francie je skutečně nahone vzdálená tomuto přístupu, takže je to teda tento zásadní problém. Čili při tom řešení Německo skutečně odmítá tu francouzskou koncepci převzetí nevytvoření toho možnosti těch eurobondů. Asi je to také, ptal jsem se na to i nedávno právě u německých kolegů na ministerstvech, kteří jsou odpovědní za tyto otázky, potvrdili, že to je teďka nejkonfliktnější otázka v německo-francouzském vztahu. Jak řešit tuto otázku toho, eurobondů a jak teda pokračovat v tomto. Tak a můj poslední, k tomu ještě jedna poznámka moje, tedy v případě, že by skutečně se dohodlo nějaký způsob těch eurobondů, tak to paradoxně ještě víc posílí ta roli Německa, protože Německo bude ten, kdo to bude nejvíc platit v tomto procesu, v tomto mechanismu. A vlastně bude samozřejmě ještě víc než dosud, nebude tlačit na to, aby se prosazoval jeho politika, jeho politický model. Takže si myslím, že kdyby to došlo a určitě dojde k nějaké formě kompromisu, tak v podstatě to bude asi znamená další posílení Německa. Pokud jde ovšem o tu poslední část, a to je ta otázka obrany, tak v této oblasti vlastně část těch aktérů a část těch německých, francouzských expertů, kteří sledují ten bilaterální vztah a právě volají, jak si bíjí na poplach, že ta asymetrie je zničující, tak volají po tom, aby se víc ten tandem zabýval vojenskou bezpečnostní obranou politikou. Aby tedy dali možnost Francii zase posílit tu svoji grandeur v té oblasti vojenské bezpečnostní, zdůraznili význam tohoto instrumentu. Obávám se, že to není možné, protože Německo prostě tímto směrem nejde. Německo dokonce se dá říct, a to myslím dost kriticky tedy, že Německo to je společně s Francií připravovalo to, aby v Lisabonské smlouvě byla teda zakotvená evropská bezpečnostní obranná politika, aby tento instrument teda se posílil skutečně, tak Německo od té doby pro to posílení bylo velice málo a spíš teda se ještě se svou zkušeností z Afghánistánu, která v německém kontextu vnímána velice negativně, tak vlastně tu roli vojenství v německé politice ještě snižuje. Neříkám, že to tak myslí němečtí vojáci samozřejmě mají jinou cestou, chtěli by teda se angažovat podobně jako Francie a tak dále, nebo převzít část odpovědnosti. Politika, zejména Bundestag, německý spolkový sněm, podle mého tam žádná změna legislativního charakteru neprojde. Může projít nějaká malá změna praktické politiky při naplňování mandátů, ale že by se podařilo prosadit nějaký mandát, pružný mandát pro ozbrojené síly, aspoň ty ozbrojené síly, které už jsou integrovány v těch evropských a atlantických jednotkách, ani to si myslím, že prostě nepřichází v úvahu. Ani po volbách, ani velká koalice si myslím, že s tím letím prostě neprojde, protože i v CDU, CSU jsou prostě absolutně zablokované tyto otázky, takže myslím si, že tady prostě tato vize, že by bylo možné pomoct tomu tandemu tím, že se zdůrazní zase ta vojenská část, tak si myslím, že tato vize je lichá a k ničemu nevede. Nicméně souhlasím s tím, že poté
dlouhé kritice nebo varujících tezích. Souhlasím s tím, že samozřejmě ten tandem prostě není dostačující k vedení Evropy, ale zase bez jeho aktivity, bez jeho impulzní role ta Evropa skutečně málo co je schopná řešit, takže zachovává se nesmírnou důležitost a jenom budeme si muset počkat na teda vývoj zejména eurozóny, abychom viděli, jakým směrem se bude ta situace dál vyvíjet. Já děkuji za pozornost. Děkuji, dobrý den. A teď je čas pro vás, jestli byste měli otázky, poprosím, abyste počkali na mého kolegu s mikrofonem a nejdříve se představuje případně, z jaké instituce jste. Děkuji. Dobrý večer, já jsem Jan Doležal, zastupuji společnost Centrum evropských programátorů, analytiků, integrátorů Brno. Já bych velmi ocenil tady příspěvek pana Handla, který nějakým způsobem velmi dobře popsal ty rozpory, které jsou v Evropské unii. Já bych chtěl říct, že právě Evropská unie pro všechny členské země, včetně České republiky, má nesmírný význam už od Jiřího Spoděbrata, no, o tom víme všichni. My se zabýváme tím prostě změnit to řízení Evropské unie. My se tam do Bruselu chceme dostat a chceme prostě nastartovat nové řízení pomocí informačních technologií, ano, a ne tak, jak se je to v současné době, především přehršlem právních norem, to je 90 tisíc normostran A4, které jsou naprosto nepřehledné. Čili já bych se chtěl zeptat paní Vicenové, jako velvyslankyně, my se tam dostaneme, ano, a chceme dělat to tak, jak se zpracovávají hromadná data v informační technologie v přesném strojírenství. Škoda auto, Fiat auto, Mercedes a tak dále. Čili já bych na vás měl otázku, jak vy jako velvyslankyně České republiky, je to obrovská příležitost pro mnoho oborů v České republice a jak nastartovat pozitivní ekonomický trend v České republice, ano, jít do černých čísel. Čili jak by vy jste, dejme tomu, u pana Barosy, u jednotlivých, dá se říct, poslanců v Evropském parlamentu i u komisařů prosazovala řízení informačních technologií tak, jak se to dělá v přesném strojírenství nebo petrochemii. Naprosto přesně, prosím vás. Jinak takový podnik by hned zkrachoval nebo byly výbuchy a tak dále. Děkuji. Kdybych tuhle roli dostala, kdybyste mě pověřili, ať to budu s Jose Manuelem a Barosem vyjednat, nejdřív bych si s vámi sedla a snažila bych se pochopit hlavní myšlenky vašeho návrhu, podstatu vašeho návrhu a zase bych se snažila seznámit vás s úskalými, která tady jsou, s tím, že jednáme na terénu 27 heterogenních zemí, 27 zemí s nesmírně rozdílným právním základem, s kulturním, rozdílným kulturním základem a ze skutečností, že opravdu na úrovni 27 států se musí hledat kompromisy. Já někdy říkám, a neříkám nic nového, že občas se to právo Evropské unii ohýbá. Je to tak, ale nedovedu si představit, že kdyby se striktně dbalo na nějakých rigidních zásadách, že bychom někam došli. Proto bych se snažila oba dva systémy připravit, jednak pochopit vaši hlavní myšlenku a jednak vás upozornit na úskalí a terén, který tam v tom Bruselu je. A kdybych to pak měla prezentovat, snažila bych se najít prvek, jednak bych se snažila to prezentovat srozumitelně, věcně, od jednoduchého ke košatějšímu a rozhodně bych se snažila vysvětlit všem ostatním, co to bude mít za přínos pro 27 členských států. Upustila bych od kritiky systému nynějšího a prodávala bych to jako výhodu pro 27. Já používám pejorativní slovo prodávala, nebo nechci to zjednodušovat na nějaký obchod nebo kupecké zacházení, ale pokud nezískám partnery na to, že to je výhodné pro ně, neuspěju. Děkuji za slovo Ivo Kaplánovi, Evropských federalistů a Spinelli Group. Já bych chtěl taky velmi ocenit obě ty přednášky, které byly velmi ilustrativní a i věcně obsahově bohaté.
A chtěl bych se zeptat pana Handla na především na to, jestli tedy s tou asymetrií, kterou tady tak hezky popsal, protože v podstatě ono se to dá vzít pozitivně, tak jak říkala před chvílí paní Vicenová, že de facto Německo-Francie, že by se dalo dohromady, to se vytváří ideální společenství, které by mohlo vlastně tu Evropu jakoby táhnout dopředu, kdyby se spojili, ale opravdu se spojili, minimálně ve federaci. Ten postřeh, na kterém zakládám teda svou otázku, je, že teď John Kerry přijel do Londýna a do Berlína. Čili víme z historie, že Němci velmi tíhli v Anglosasům i až de facto do té doby napadli, že Jean Monnet vlastně byl jedním z těch, který dávali francouzsko-anglické přátelství nebo dokonce federaci dohromady, ale se to nestihli, protože to měli podepsat 7 dnů poté, co padla Paříž v roce 40. Takže tady je i ta Česká republika, protože v podstatě v momentě, kdy tedy Německo, Spojené státy a Rusko budou jaksi v jednom konglomerátu přátelském, České republice asi nezbyde nic jiného, než se stát součástí prostě buď Německa nebo Ruska. Čili když nám vypadne to partnerství, nebo můžeme to nazvat také napětí, prostě to vypadne, prostě vypadnou pojistky, já jsem energetik, že či to je jako něco jako vypadnou pojistky, najednou bude tma, rozpadne se vnitřní trh, protože samozřejmě i po těch italských volbách, které byly teďka neděli, pondělí, tak v podstatě Grillo tím, že nechce euro, tak získal by 20%, čili je vidět, že prostě ty nálady v Evropě jsou. A rozpad vnitřního trhu okamžitě Německo vztahuje někam z toho výsluní, někam dolů do normální polohy a samozřejmě bude potřebovat tu pomoc Ameriky a Ruska. Také já vidím tu zkusku v tom Berlíně, když se řeklo, že to o Sýrii, ale ono to bylo o tomto. Takže vlastně na oba mám ten dotaz, jakým způsobem by viděli z toho cestu ven. My jako federalisti víme teda, co by byla ta cesta ven, ale tady paní Vicenová říkala, že tady máme 17 států, že? A těžko to. Takže my to víme. Já dokonce dneska bych i klidně odsouhlasil Německo-Francouzskou federaci jako první krok. Čili teď už jsem to jakoby tu otázku úplně napříjme. Tak, děkuji. Děkuji za otázku. Já nejdřív poprosím pana Handla. Tak, děkuji pane za otázku. Německo bude bojovat za každou cenu o zachování eura a jednotného vnitřního trhu, protože to je to, co Německo ekonomicky absolutně potřebuje. Kdyby v té euro nevzniklo, tak by samozřejmě mohlo velice dobře existovat z Deutschmark. Teď prostě je to příliš daleko ten proces. Jo, ta ztráta euro by pro Německo byla zřejmě zničující. Okamžité posílení to je následek měny asi německé marky, že? Či zase pád německé schopnosti exportovat své produkty. Německý fetiš toho obchodního přebytku je spojen prostě s vnitřní, skutečně sociálně politickou obavou z toho, že stárnoucí německá populace je jí třeba prostě dotovat ten sociální stát právě z toho zahraničního obchodního přebytku. Když se na to ptáte se na to, proč teda by neměli mít takový přebytek Francouzi, tak je německá odpověď, tak no, ale Francouzi mají rostoucí populaci, tak je během 50 let Francie by měla naopak zase na touhle konfliční cestou dosáhnout nebo blížit se výkonnosti německé ekonomiky ve smyslu HDP, ne ve smyslu exportní schopnosti, ale HDP, že jo. Čili tam ten německý fetiš je spojen s tímto a ten je spojen samozřejmě s tím, že právě oslabení té schopnosti dotovat ten sociální stát bude znamenat ohrožení německé demokracie a tak dále. Čili to je celý balík, který je historicky
provázaný, můžeme to vidět třeba jako malinko historické, nejen historické, ale třeba historické, ale je to ta realita, ve které budeme žít. Takže Německo bude bojovat za euro, já si mám představit, že by to teďka pustili, protože tam ty všechny další scénáře jsou aspoň z německého hlediska horší. Ten postup, který oni teďka prosazují a podporují, to je postup skutečně přes plán pana von Rompuye, čili vytváření těch smluv vlastně švédskými státy o hospodářských a vnitřně hospodářských reformách s určitými, jak se říká, cukrem, tedy že to je nějaký incentiv, ale také teda s nějakými sankcemi, že jo, což by bylo k tomu složitější už, jak by ty sankce se mohly prosazovat. V každém případě toto je teda to, co chtějí, či ty reformy, díky teda tomu pana von Rompuye. Za druhý skutečně fiskální pakt, že jo, čili kontrola rozpočtů, že jo, a jejich případná restrukturalizace v případě, že to nebylo jako rozumné, a za třetí bankovní unie. Jsou ty tři kroky, o kterých dneska Německo hovoří. O Evropské politické unii, o federaci, dneska v Německu nepadne ani slovo na té politické úrovni. Ano, občas se to objeví v nějakém z těch velkých projevů, ale prakticky to není vůbec na pořadu dne, jednak teda kvůli volbám, jednak kvůli tomu, že nemá německá politika ujasněna, jak by nějaká taková federace měla momentálně vypadat. Čili to není, ne že by to odmítali, ale prostě to není teďka téma. Teďka je téma skutečně, jsou tyto postupné kroky, které by měly v několika nejbližších letech, jak Německo doufá, vést k stabilizaci a postupně ano, prohlubování Evropské unie, ale ta o federaci dneska v Německu prakticky. Poslední věc, Německo je teďka Evropa velice nepopulární. Německá veřejnost je prostě protievropsky do značné míry zaměřená, ne obecně, ale konkrétně za ty peníze, transfer union a tak dále. Dneska přijít s tímhletím tématem je velice obtížné, takže prostě Angela Merkelová má prostě velice malý prostor, zejména před volbama, německýma volbama, ale potom i před evropskými volbama. A konec konců ani Francie, i ten Hollande jednával s německými partnery dneska, aby teda se nestavila otázka politické unie, protože on to taky doma nemůže. Samotná socialistická strana není jednotná ve vztahu k Evropské unii a v Evropské federaci. Takže i Hollande, když přijel do Berlína, tak prosil, aby se neotevřela otázka Evropské politické unie. A taky, že jak vidíte, okamžitě Merkelová se stáhla a přestala o tom vlastně hovořit. Takže jinak já chápu tu myšlenku, prostě myslím si, že to je spíš ta otázka strategie postupných kroků, co teď Německo provádí. Jestli to bude stačit, to je samozřejmě otázka. Jestli můžu okomentovat, já nemůžu než potvrdit všechno, co říkal pan doktor Handl. Naprosto souhlasím, zejména souhlasím s tím, že ztráta euro by byla zničující, ale nejenom pro eurozónu, pro celou Evropskou unii. Naprosto jasně, pokud jde o federaci, nezapomeňme, nemůže dělat účet bez hostinského, nemůže zapomínat na občany. Je tady opravdu velký rozpor mezi přáním občanů a byť ušlechtilou konstrukcí. A myslím, že je vinou i malé, na vině i malé zapojení národních parlamentů do jednání o Evropské unii i u nás v České republice. Velmi silně to podceňujeme. Já bych zmínila ještě jednu důležitou věc. Kdybych já měla kouzelnou moc, rozhodně bych přitáhla Velkou Británii a snažila by se bojovat s ostředivými tendencemi. Trojnožka je stabilnější než vratká poloha dvou opěrných bodů a já osobně mám velmi silný názor, že by na to, že skutečnost, že Velká Británie se nepřipojila k fiskálnímu kompaktu a já to řeknu otevřeně, myslím, že na tom jednání měla malý prostor a raději se obecně mělo jednání odložit a pokračovat a hledat cestu. Myslím, že to byla věc, která může Evropské unii silně zkomplikovat život. Je to můj osobní názor, ale skutečně si to myslím. A myslím, že i pohled Velké Británie na společný trh, boj proti red tape, nadměrné byrokracii, racionální přístup, některé aspekty zahraniční politiky, tlak na snižování daní, i třeba s posílením transatlantických vztahů, to všechno bychom jakýmkoliv oslabením Velké Británie silně postrádali. Ještě jsme o Británii nemluvili, ale já ji tady považuji jako na nesmírně důležitého hráče.
poprosím, tam pan z modré košile se hlásil. Jasně, já jsem Bucha, New Yorkská univerzita a chtěl jsem zrovna navázat na tohle téma, vlastně se zeptat, když jste to načala, paní Nicenová, to téma Británie. Jak vnímáte právě měnící se teda situaci teďka s ustupující Británii ze scény, jaký možný scénáře změny takový té mocenské architektury v Evropě jakoby hrozí s tím? A možná druhý dotaz je na Polsko, které zase naopak posiluje takovou tu svoji roli, tak do jaké míry je reálná prostě role Polska do budoucna jako třeba možná třetí nohy v té trojnožce evropské mocenské architektury. Možná dotaz na oba dva teda samozřejmě. Děkuji a poprosím paní Věcenovou. Dobrá. Já jsem se už o velkém významu Británie pro stabilitu zmiňovala a ten názor opravdu tak můžu jenom potvrdit. Vložila bych obrovské úsilí, obrovskou trpělivost na další jednání a hledání cest pro udržení Británie. Mám za to, že to řešení, že bude rozhodnuto do roku 2017, je takové trošku šalamounské, je to hodně daleko, ale může přinést i hodně neklidu. Pokud jde o Polsko, vidím Polsko jako velmi perspektivního hráče v Evropské unii. Ideální by bylo, kdyby to byla ta čtvrtá noha. A Polsko skutečně, vzhledem k potížím jižních států, se na tu čtvrtou pozici dostává. Určitě ano. A podle mě má Polsko našlápnuto velmi dobře, aby tuto důstojnou roli hrálo. Pokud jde o Británii, tak německá politika v tom je absolutně jasná. Británie chce udržet v Evropě téměř za každou cenu. Vymýšlí se prostě, jak to udělat. Obava je z České republiky, ne z Británie. Je ještě představitelné v tom celém německém diskuzi, je představitelný mít jeden stát, který bude mít nějakou zvláštní, prostě, zvláštní status, zvláštní výjimku, zvláštní prostě treatment, v podstatě Evropa à la carte, jenom pro jedno. Ale už ne pro Čechy, pro Švédy, jo, to je rozpad Evropské unie. Čili Německo neřeší ani tak momentálně, takhle hledá ten model, jo. Ale ta obava je skutečně z toho, aby se to neutevřela nějaká lavina, která prostě tu Evropskou unii prostě rozloží. Čili tohle to. Druhá věc je, že skutečně Německo tu Británii tam chce, stejně jako my, součást té nordické severské skupiny, která má šanci vyrovnávat tlak těch jižních států, který mají právě smalužili tu hospodářskou kulturu jinou a dená. Takže když se podíváte na právě, jak paní Nicenová říkala, když bylo jednání o tom finančním rámci 2014-2020, Německo, Angela Merkelová velice šťastně přenechala tu roli, že od toho skutečně toho tvrdého vyjednávače Cameronovi, absolutně ho podpořila. Německo-francouzský tandem prakticky nefungoval, žádný návrh německo-francouzský nepřišel. Hollande ještě před tím jednáním slíbil, že on přijde na zasedání té socialistické skupiny Evropského parlamentu. Slíbil, že přijde s nějakým prostě prorůstovým programem, neřekl ani slovo. Čili vlastně německá diplomacie velice šťastně to právě nechala v tomto duchu a potvrdila si zase, jak ta Británie je teda důležitá. Takže tam skutečně bude se dělat určitě všechno pro to, aby ta Británie zůstala. Prosím. Ivan Boleš, hospodářská komora a člen Evropského hospodářského sociálního výboru. Mám takovou malou poznámku na okraj. Francie posílí své postavení v orgánech Evropské unie, protože od dubna se stane předsedou prezidentem Evropského hospodářského sociálního výboru Francouz Henri Malos, představitel francouzských obchodních komor. Aniž bych tedy přeceňoval význam a vliv našeho výboru na politiku Evropské unie, nicméně to Francii částečně nějaké zviditelní, tím, že tady bude Francouz předseda tomu výboru po 2,5 roku. Ale já mám dotaz týkající se toho, jak mohou ovlivnit vnitřní faktory v zemích, tedy toho tandemu Francie po volbách, příchod socialistů k moci,
v Německu nejistý osud tedy současné vládní koalice, jak mohou ovlivnit tedy fungování toho tandemu, protože paní Vicenová tady uvedla shodné zájmy, jste zase uvedl ty věci, ve kterých se ty země významně liší. Když by přišli teda v Německu k moci socialisté, dalo by se očekávat, že by mohli najít tady asi možná blížší proční jazyk, ale to nechci předcházet samozřejmě tomu vývoji, takže to by země bylo taky dost významný prvek. A pak by mě zajímalo, jaký mají vztah USA tedy k tomu tandemu. Je zřejmé, že aspoň jak to proklamují, mají zájem na tom, aby EU se udržela, aby to byl silný partner. Teď s námi chtějí jednat o zóně volného obchodu, což je zase průlomová věc. Jestli to ty Američané myslí skutečně seriózně, že chtějí mít tedy v Evropě silnou entitu Evropské unie, anebo hrají tedy na vzájemné rozpory. Je také otázka, jestli je to v zájmu Američanů, aby Británie odešla z EU, protože vlastně Británie byla vždycky koněm Američanů v Evropské unii, a kdyby z té role vypadla, tak podle mě by to byly v Američanů asi silně oslabili. Děkuji za tu otázku, pane Aleši. Je to teďka bohužel už tradicí, že vrcholní představitelé nenápadně zasahují do volební kampaně tohoto druhého státu, takže Merkelová podpořila Sarkozyho. Hollande teďka několikrát dal najevo, že prostě s některými otázkami počká až po volbách, kde by mohla přijít SPD a Zelení, což prostě samozřejmě paní Merkelovou nenadchlo. Takže to se trošku komplikuje. Čili tento vnitropolitický aspekt tam bezesporu tu roli hraje. Pokud jde ovšem o strukturu těch tam, v podstatě o co teda hraje Hollande a právě i SPD, to je ta prorůstová ekonomika. SPD kritizovala právě Hollande za to, že, nebo nepřímo, že vlastně při tom jednání o tom rozpočtu tuto otázku nezdvihl, protože on sliboval, že bude tlačit na kolo. On se na to úplně, že jo, utešla, aby to obešel tu věc, a to SPD právě velice, velice se dotklo, takže německou sociální demokracii, takže tam skutečně nějaká taková blízkost asi je. Kdyby teda nastala ta nová konstelace, dá se čekat, že by tímto směrem asi nějaký posun asi byl. Zásadní zlom určitě nebude, protože SPD je vlastně součástí toho národního německého koncensu parlamentu. Takže nějaký zásadní zlom bych tam neviděl. Ale určitě nějaký prostě posun těch akcentů asi ano. Pokud jde o Spojené státy, tak Spojené státy prostě se, což je skutečně zase ten stav, který vidíme, se z Evropy stahují do určité míry. Obama vyhlásil Ameriku za Pacific Nation, že jsou úplně jinde orientovaný, což je prostě pro Evropu vlastně štěstí, protože oni přebírají nějaké role, nějaké funkce tam, kde my teda se angažovat samozřejmě nemůžeme. Co to znamená pro Evropu v tomto smyslu a pro Británii, to jste řekl hezky, který pokud náměstek ministra zahraničních věcí přijel do Británie hovořit, že o té otázce toho britského vystoupení, a bylo to ta referenda, že jo, na Klovence, že řekl, že v žádném případě nechce zasahovat do vnitřní záležitosti Velké Británie. Ale jestliže to Británie udělá, tak právě jako je role Británie v americké politice samozřejmě bude, že jo, úplně někam jinam. Takže tohle ta otázka je takto jasně postavená. Amerika prostě nemá možnost se tady angažovat tak, jak se dosud angažovala, ale potřebuje toho evropského partnera jako silného partnera, protože všechny kulturní, hospodářské i technologické vazby nejsilnější oborovou těch částí jsou stále teda mezi Evropou a Amerikou. Čili to trvá, proto teda to jednání je směně důležité a zajímavé. Němci samozřejmě tlačí, naopak to byla Merkelová, která hodně tlačila právě i Obamu, aby
tuto otázku s ním vystoupil, protože to je německý evergreen, toto jednání, takže uvidíme, jak to se dostane. Musím jenom doufat, že skutečně se překonají ty známé strukturální problémy, které prostě zatím vždycky ty podobná jednání zastavily. Takže děkuji. Já mám jenom velice krátký komentář. Já bych připomenul, že Mitterrand byl socialista, Kohl byl konzervativec, takže ne vždycky to tak úplně jednoduše funguje a byl to nesmírně silný a nesmírně soudržný, tandem vzájemně se silně podporující. Já souhlasím, že je nesmírně důležitá dohoda EU-USA, měla by opravdu i přispět ke zvýšení HDP Evropské unie, mluví se o 2%, uvidíme. Já připomínám, že Francie a Česká republika byly velcí podporovatelé Transatlantické ekonomické rady, kde jsme se snažili odbourat některé ekonomické bariéry. Nedělejme si iluze, že ta dohoda vodem obchod půjde, Bůh ví, jak snadno. Otázky třeba růstových hormonů a některých dalších tam třeba zemědělství a genetický GMO z oblasti mě blízké jsou nesmírně bolavé. No, já taky jsem tady mám poznámku Pacifik. Spojené státy se obrátily směrem k Pacifiku, to je jasné, a Evropa ztrácí pro ně. Děkuji, poprosím další otázku. Možná by bylo výhodnější vzít třeba tři na jednou, ale doležela by to k tématu? Ano, naprosto. Já poprosím nejdřív pána zelenen, poté paní v červen, v saku. Jiří Vlček, v minulém roce jsem ještě posouval účast Čechů v Evropské komisi jako překladatel a předtím jsem pracoval na ministerstvu zemědělství. A chci se dotknout právních předpisů. Včera prošla s médiemi zpráva o tom, že bude platit ten nový občanský zákoník a bylo to komentováno tak, že vlastně dochází k zjednodušování a už nebude takový o slovíčkaření a formalizaci. A právě by mě zajímalo, jestli je možné nějakým takovým způsobem revidovat i ty evropské předpisy, nebo se na tom snad i pracuje. Takže to je můj dotaz, protože je to teda opravdu síla. Děkuji. A poprosím ještě paní Děkuji, Flasarová. Já mám jenom takovou otázku týkající se právě té Asie a vztahu k tomu vynucenému manželství Německa a Francie. Víme, že Francie má historické vazby na Čínu, víme, že Německo má velké, obrovské ekonomické vztahy teď s Čínou. Jak vidíte, jak tyto dva skoro partneři nebo pseudopartneři, jak bych to nevím nazvala, mají teď k té Číně ty vazby a zda si navzájem nešlapovat trošku po patách. Všechno, děkuji. Děkuji, tak já teď poprosím paní Věcenovou. No tak boj o tady v Číně je nesmírně krutý a tady zatím vítězí Německo, víc k tomu nemůžu nic říct, ale samozřejmě všichni se bojí, aby se Číně dařilo dobře. To je naprosto jasné. Všichni si přejí, aby Čína měla růst HDP, aby byla koupyschopná, to je zcela jasné a při dopadu na ekonomiku České republiky si to nemusíme moc dlouze vysvětlovat. Vracím se k překladatelům, ano, souhlasím. A musím říct, že práce překladatele je nesmírně těžká, nesmírně náročná, to tež platí pro tlumočníky. Byli to naši milí partneři při předsednictví a během celých těch 5 let. Evropské předpisy jsou nesmírně komplikované, je to daň za hledání konsensu, daň za spolupráci 27 právních systémů, 27 názorů, zájmů, se vším souhlasím. Je to někdy i to, jakmile pracujete v té instituci dlouho, zvyknete si na ten opravdu hrozný jazyk. Já to potvrzuju. Já slova jako six-pack, fiskální kompakt, evropský semestr zuše nesnáším. Snažím se to překládat, snažím se to vždycky dovysvětlit a je to opravdu hrozný nešvar, ale nejsem moc optimistická, že se to může výrazně změnit. Co chybí, je smrný výklad těch předpisů u nás. A já bych nesoustředila tolik pozornosti na to, jak změnit ty předpisy, ale jak je srozumitelně tlumočit občanům. Děkuji paní Pasová za tu otázku. To je samozřejmě
nesmírně složitá a jedna z klíčových otázek té budoucnosti. Podíl Francie na německém zahraničním obchodu, na německém exportu klesá, stejně tak jako podíl Evropy. Jo, to je teďka současný trend. Francie v roce 1951 měla 13,2% podíl na německém zahraničním, na německém exportu, pardon, dneska to je asi 9,6%. Nadále Francie je hlavní exportní destinace pro Německo, ale prostě tak ten pokles tam je. Čína je dneska na pátém místě v tom německém exportu a nesmírně rychle roste. Pokud jde o německé dovozy, tak Čína je na druhém místě, Francie je na pátém, na šestém místě, tam se to už uměnilo. Takže tam ten růst jasně za posledních několik let dynamicky roste právě německý export do asijských zemí a neustále klesá prostě podíl Evropy, eurozóny Evropy. Podle mého loňského roce poprvé podíl Evropy EU 27 na německém exportu klesl pod 50%. Jo, podle mě to už teď už to nastalo. Takže a to je prostě ten historický zlom, který staví jednu otázku, kterou tady nevyřešíme, ale to je otázka toho, že samozřejmě německý biznis je čím dál tím méně zainteresován na Evropě, čím dál tím více orientuje mimo Evropu a německá politika je třeba říct, před tou krizi eurozóny, která donutila Německo se zase začít angažovat, tak německá politika velice pragmaticky držela velice nízkou aktivitu na evropské úrovni a orientovala se mimo. Takže celá jedna diskuze v Německu a v těch expertních kruzích je o tom, že Německo se deevropeizuje. Ne, že je lídrem, který chce a tak dále forma. Naopak Německo prakticky hledá ty odbytiště jsou mimo, zájem je klesající. A trošku to odpovídá tomu, co jsme říkali o německém obyvatelstvu, když se to děláte na programy politických stran, a lidi, kteří v těch politických stranách dělají zahraniční politiku nebo Evropu, to je 5,5 člověka, tam není to moc těch lidí, to je skutečně prakticky ten stav se skutečně měnil. Takže Asie staví tuto otázku ještě zase trošku z jiného hlediska a velice dramatický, řekl bych já, což není teďka tak vidět, protože jde o tu eurozónu, ale v zásadě ten problém tady je. Prosím tady pro pana Doležela, a jestli ještě někdo má dotaz? Někdo jiný, kdo je třeba nemluvil? Obě dvě otázky. Já bych chtěl říci, že skutečně teda je to velice zajímavý a velice hodnotný seminář tady, ale chtěl bych říci, že jestliže se my podíváme na úroveň legislativy ve 27 zemích, to je prosím vás folklor každého státu, ano, to není nic jednotného a dalo by se to prosím vás jednotnýma algoritmama v jednotlivých projektech celoevropských prostě jeden projekt a protáhnout to 27 státy. Jestliže Německo, prosím vás, bude, nebo Francie, hájit jenom své ekonomické zájmy, nebo Itálie, jo, tak prostě se nám to rozpadne. Ty rozpory mezi jiným severem a západem, východem Evropské unie spíš vzrůstají, než aby to bylo equal, prosím vás, ano, jak v primární, sekundární, terciální sféře. Tohle prostě v průmyslu, v přesném strojírenství, až bylo 20 závodů podniků v rámci nějakého holdingu, tak prostě všichni museli mít stejná vstupní data do informačních technologií. Čili je nutno, prosím vás, nějak se dohodnout na řízení Evropské unie v Bruselu na nových, naprosto přesných výpočetních algoritmech a algoritmech řízení. Ať je tam prostě konzervativní strana nebo liberální, ať jsou tam kapitalisti nebo socialisti, prostě to je úplně jedno, jak se kdo vyspí. Ano, to opravdu musí být přesný. Potom ta Evropská unie bude postavena jako silný dům, silná loď, a nebude prostě se naklánět na jednu nebo na druhou stranu a nepotopí se. Čili asi takhle bych to řekl v té nejobecnější úrovni. A já bych chtěl paní Vícenovou poprosit, aby s ním mohl být v dialogu, ano, protože je tady příležitost pro Českou republiku naprosto obrovská. Děkuji. No já bych připomněl, že stát znamená rozhodování o válce a míru. Jak dlouho, to je ta otázka, si myslíte, že Italové a Francouzi a Španělé by snášeli ten vývoj, který teda, jakoby pan Hando předeslal tu moji první otázku,
a tím pádem nezačali pracovat na úplně jiné své budoucnosti. Tam byla vlastně ta první otázka, ta druhá část setkání v Berlíně. Nezapomínám, že další setkání, kterého bylo v Římě, kde právě už skutečně řešili ten syrský problém a víme, že i Italové, nejenom Francouzi, mají nekonečně větší vojenské síly než slabé, téměř neznatelné Německo v této oblasti. Dokonce asi Benelux bude mít samozřejmou sílu jako Německo a Rakousko taky jako Německo. Čili já bych se to podělal úplně z toho druhého úhlu, protože jsme příliš ekonomizovaní v našich pohledech dneska vlivem těch médií, takže zkuste se podívat z tohoto úhlu úplně vaše. Bych se možná spíš zaměřila na tu první otázku, která se týká systému při evropské legislativě. Tu politickou otázku bych nechala spíše panu Handlovi, panu Trovi, ale myslím, že všichni trneme hrůzou, abychom si tyhle otázky nemuseli pokládat. A znovu říkám, že pro mě osobně je největší hodnotou Evropské unie stabilita v Evropě a řekla bych to i zvládnutí mnoha totalitních režimů mírovou a klidnou cestou. Ale teď k té otázce, která se týkala zjednodušení legislativy. Víte, jak je problém komplexní, jsem si uvědomila třeba při jednání o dědictví. Máme čím dál více takových situací, kdy jsme žili všichni věsně na území České republiky nebo Československa a dědictví se řešilo podle našeho právního systému. Teď si představte, když se jednalo o evropském dědictví. Kolega, který mě přichoval, říkal, paní Vícenová, vyhrajte si nejméně hodinu nebo dvě na základní orientační briefing o problému. A teď mě připravil na to, že dědictví, já nejsem právník, takže někdy se to řeší prostřednictvím notáře, někdy prostřednictvím soudu. U nás o dědictví rozhoduje soud. Ve Francii se přinese notářská listina. Teď někde je dědictví podle toho, kde žil dotyčný, který zůstavil třeba závěr, jinde je to, jaké měl občanství, nebo jaké byl v manželském svazku. Teď si představte, že některé země mají institut navrácení daru. To je skutečnost, že představte si, že vy máte strýce, který vám za svého života dá drahocenný obraz, protože vás má rád, a pak strýc umře a v rámci dědického řízení vy ten dar vrátíte. A všechno se dělá podle dědického řízení. A tenhle institut návratu darů má řada členských zemí Evropské unie, nemá ho Česká republika, nemá ho Velká Británie. Nedovedete si představit, jak těžké je sladit tyhle rozdílné právní systémy. To je nadlidský výkon a hledá se to postupnou cestou kompromisu, krůček za krůčkem. A já si nedovedu představit, podle jakého algoritmu bychom rozhodli, že se dar navracet nebude, podle jakého algoritmu jsme řekli, že budou platit notářské listiny a bude platit třeba to, kde bydlel třeba životní partner toho zesnulého. Je to strašně složité, víc než se zdá, a zejména v té oblasti justice a zejména v těch občanských sporech, jako jsou rozvody v dědictví, je to tak strašně citlivé, že si to neumíme vždycky ani představit. Aniž bych to chtěla dramatizovat, je to opravdu oblast, která se velmi těžko dává dohromady a jednání a výsledky jsou právě dost těžko dosažitelné. Tak, děkuji za tu otázku, pane Kopane. Já myslím si, že určitému zbližování toho severu a jihu v rámci Evropské unie dochází pod diktátem té krize. Jestli to je ideální cesta, to je druhá věc. Všechna ta opatření vlastně zavádějí kontrolní mechanismy, donucovací mechanismy, do určité míry právě i sankční případně mechanismy, i když tam teda ještě nejsme tak daleko, ale které mají zajistit určitou kompatibilitu těch přístupů k hlavním kritériím hospodářské politiky. Chci zároveň říct, že když se podíváte na Německo ustoupilo ze svých priorit hordoliberální ekonomického učení takovým způsobem, že by to asi před pěti lety člověk neměl vůbec představit. Německo akceptuje aktivní roli Evropské centrální banky
a dělá to velice chytře. Má tam pana Weidmana, který mává německou vlajku a protestuje proti každému dalšímu kroku pana Draghiho v tomto smyslu. Ovšem, když se podíváte, co dělá kancelářka Merkelová, ministerstvo zahraničních věcí, ministerstvo financí, tak německé teda, tak ty jsou velice šťastní, že to ten Draghi dělá, protože on řeší situaci, protože ta situace tady je a on ji prostě řeší. A Německo se zachovává teda ten distanc, protože říká, že to je špatná politika, ale vlastně je velice spokojené, že to někdo dělá. A podobně skutečně ve vztahu k Sarkozymu a teďka ve vztahu k Hollandovi, samozřejmě máme německá politika připouští a chce posilovat nějaké ty prorůstové aspekty hospodářské politiky, takže zase není to prostě jenom ta čistá nauka. Čili chci říct, že dochází k určitému zbližování. Určitě nebyl jeden hospodářský model. Jo. Já nejsem ekonom, tady sedí ekonomové mezi námi, kteří by to mohli komentovat, já nemohu, ale když jsem se ptal našich německých ekonomů, tak ani oni nepředpokládají, že by došlo k nějakému jednotnému evropskému modelu. A ty základní pilíře hospodářské politiky, aby vůbec evropská zóna mohla fungovat, tak samozřejmě ty je třeba teda zblížit. A myslím, že ten proces tady teďka je, jestli je na cestě, jestli jak daleko dojde, to prostě uvidíme. Chtěl jsem si jenom ještě vyjádřit té vojenské síle, já jsem tak trošku to Německo kritizoval, ale zároveň je třeba říct, že Německo má silnou konvenční armádu, potenciálně určitě jednu z nejsilnějších evropských. Když se podíváte na německý rozpočet, tak samozřejmě kritizujeme všichni německý rozpočet, že dneska je asi 1,3% HDP. Když ale ve srovnání s Francií, že to je prostě velice málo, ale když si vyčíslíte nebo odmyslíte od francouzského a britského německého rozpočtu náklad na jaderné prostředky, necháte jen ty konvenční, tak Německo samozřejmě daleko převyšuje jejich rozpočet. Jinými slovy, Německo je jediná současná ekonomika z Evropy, která ještě může zachránit nějaký nebo sponzorovat nějaký hospodářský nebo nějaký zbrojní, technický, technologický rozvoj i právě v té konvenční oblasti. A Německo se stává čím dál tím víc jako vyhledávaným partnerem, protože všichni vědí, ta tragédie, že toho škrtání, kterou známe z našich třeba, nebo problémy škrtání, kterou známe z našich zemí, tak tam má teda svoje dopady na obranu. A právě v této situaci vlastně potenciálně roste role toho Německa, které ještě nějaké peníze má a může dát. O čem já jsem hovořil o tom, že nevidím tu politickou vůli. No, to je problém. Tam nevidím teda. No, či ten potenciál tady je, ale vznikají nám tady, tak jak se říká, jak říkají němečtí experti, vznikají nám tady bonzojové armády, to jsou trsy jenom takové, které jsou nepoužitelné. Není jiná cesta, než to bude sjednocovat evropsky, ale potřebujeme, aby na tom pracovali Němci, Francouzi a Briti dohromady. A Němci skutečně zatím teda tu aktivitu jaksi neprojevují, teda třeba říct. Děkuju. Dobrý den, moje jméno je Petr Adrián. Pracuji v akademii a dělám poradce na ministerstvu průmyslu a obchodu. Tomu pánovi z Brna bych rád doporučil jméno pan Bayer na hospodářské komoře v Brně, který má velmi dobré kontakty na European Enterprise Network a jiné instituce, které jeho problému mohou pomoci. Vůbec. Co se týká toho problému z té ekonomické role, mě trochu je líto, že naši speakři zcela zatím opomenuli roli těch skutečných, těch hybatelů. To jsou koncerny a banky a národní korporace, které prolnuly dokonale tím mechanismem a ovlivňují chování paní Merkel a těch dalších. My jsme trošku vstoupili do toho velmi složitého prostoru, který možná by každý z nás dobře pochopil, kdyby se projevil metrem třeba v Bruselu, mě tak napadá, a třeba v Hongkongu nebo někde v tom asijském centru. Zjistil by, že v tom asijském centru je asi 400x víc 100x modernějších mobilů a viděl by ten drive, který tam je v té Asii. A pochopil by, proč v té Asii mluví o tom takovém nevýznamném appendixu na těle Asie, který se ještě stále jmenuje Evropa. A tomuto procesu
jaksi úpadku a zahnívání a prostě velmi, velmi tristní sociální problém, které před námi neodvratitelně jsou tady v Evropě. Pomáhá například projekt, který velmi přesně popsal pan Delors v roce 89 ve svém reportu, který nikdo neposlouchal. Akorát některé think tanky v Německu, Británii a podobně to analyzovali už v 90. letech. A ten velmi jednoduše vysvětluje, že projekt Eura přijalo Německo jenom proto, že mu v podstatě velmi výhodně, velmi neférovým způsobem, nicméně legálně, umožnilo devalvovat jeho národní měnu z německé silné marky do slabého eura. A tím naprosto bezprecedentním způsobem posílilo vývozní kapacity, co se projevuje právě třeba v té kladné platební bilanci. Nicméně to umožňuje německým, hlavně středním a větším firmám, růst na účet těch ostatních evropských firm. A v podstatě zlikvidovat průmysly v tom jižním křídle, které prostě nějakým přirozeným takovým sklonem propensity k tomu utrácení a k tomu devalvačnímu vývoji národních měn, jako byla lira, peso a tak dále, tak dokonce francouzský frank. Tak tento mechanismus jednoznačně zvýhodňuje právě to Německo a to ten takový opatrnější přístup a vyšší sklon k úsporám a k tomu zhodnocování té měny, který je tady dán prostě odedávna a umožňuje to na Německu, řekněme, zcela ovládnout 50 let po válce ekonomický život v Evropě. A samozřejmě to prolíná tou celkovou tím průnikem těch nadnárodních bank a nebo německých bank, které půjčují v Řecku a vymáhají řecký dluh. Vlastně vymáhají ty úroky, protože ta jistina jako je dávno zapomenutá a představuje jenom třetinu nebo desetinu toho, co tam vymáhají. A ten další vývoj je evidentní v tom, že Německo bude jaksi držet tento vývoj, který mu pomáhá udržet sociální smír uvnitř Německa. A celkem se bude snažit jaksi se nezamotat do toho řešení nějakém federálním konceptu třeba s Francií, protože by Německo určitě nechtělo, aby německý daňový poplatník kryl náklady francouzské a tak dále. Takže nás čeká velmi bolestný konfliktní vývoj, který jedině by usnadnilo například rozdělení eurozóny do dvou, které by naplňovaly parametry té Delorsovy zprávy. To znamená, byla by tam zajištěny ty harmonické vlny v té ekonomice. A to určitě v tom současném uspořádání severu a jihu, které jdou naprosto jednoznačně proti sobě, nebude možné. A tento konflikt pomáhá urychlení pádu ekonomické síly Evropy a samozřejmě pomáhá těm konkurentům. Děkuji. Já poprosím si ještě nějaká otázka. Budeme to mohli končit. Asi necháme už... Trošku. Já se omlouvám. Už jste měla hodně moc příležitostí nebo dneska. Poprosím ještě pána s modrým línečkem. Děkuji. Modrý líneček. Já ještě se chtěl zeptat v kontextu dnešního povídání, jakou roli vnímáte, že dneska hraje ten fenomén energetické bezpečnosti, jestli v současné době hraje roli v nějakém tom společném hledání, třeba i v tom pandemu Francie, Německo, jestli tam hraje nějakou roli, nebo víceméně tento fenomén je řešen spíše fakt na národních úrovních a podobně. No, možná nějaká perspektiva. Děkuji a poprosím paní Věcenovou. Velmi stručně k otázce, jak velký je vliv energetické bezpečnosti, stále nesmírně velký. S šelovým plynem se to trošičku malinko mění i s rozvojem zkapalněného plynu a transferu. Trošku se to malinko zmírňuje, ale je to pořád velmi důležitá a klíčová otázka, která stojí v pozadí mnoha kroků i těchto velkých hráčů. Naprosto jednoznačně říkám to velmi zuštěně a velmi hrubě zjednodušeně. Pokud jde o otázku eura, já tady mám, já nejsem ekonom, ale nesdílím vaše přesvědčení, musím to říct rovnou. A musím říct, že nedovedu si přes málo, kdy porovnáváme dva modely. Musím o vašem modelu přemýšlet a dělám to tak a snažím se vždycky
tento model brát vážně. A ráda bych zase viděla seriózní porovnání modelu, kdyby jednotlivé státy revalvovaly, devalvovaly. Nesmírně rychlých krátkých etapách, jak by se s tím vyrovnal biznis, jak by se s tím vyrovnaly firmy. Nedovedu si představit, kdyby dnes každý den velké firmy rychle řešily směnné kurzy. Co by to bylo pro jejich stabilitu, co by to bylo pro jejich jistotu. Víme všichni na směnných kurzech v České republice, kolik banky strašně vydělávají. A jsem přesvědčena, že i banky jsou vzhledem k tomu velcí odpůrci eura. Když slyším velké firmy v debatách, jsou to silní exportéři, třeba Škoda, kteří za euro bojují. Ale to je směs různých názorů a já neříkám, že je jednoduchá pravda, opravdu si nevím. Já jsem se ptala i mých kolegů v Estonsku, na Slovensku, ptala jsem se Nizozemců a ptala jsem se na jejich zkušenosti, ptala jsem se jich poctivě, upřímně, kdo z nich byl proti euru. Neslyším třeba o Estonců, Slovenců, našich přátel na Slovensku vůbec tyto hlasy. Je zajímavé, že na naší debatě, která se konala v listopadu v Brně a týkala se spolupráce České republiky a Slovenské republiky 20 let samostatných existencí, Česká republika říkala, že výborně obstála v krizi, protože nemáme euro. Slováci říkali, že výborně obstáli v krizi, protože mají euro. A když se dívám na Evropu s takovým tím zoomem, tak mít ty roztříštěné měny vzhledem k těm velkým partnerům v Asii, já tady necítím tu stabilitu. Ale vnímám i váš scénář, slyším vaše argumenty a určitě se na to vždycky budu snažit dívat z hlediska obou stran. Jestli mohu, rád bych to doplnil třeba o to, že na půdě Hospodářské komory a Svazu průmyslu a dopravy až do roku 2010 byl opakovaně vznášen argument, aby vláda efektivně přikročila k procesu zavedení eura. A zpátky 3 roky od toho argumentu z výjimku Radka Špicera z celého a současně jako potvrzuji, že případ Slovenska, jakkoliv se zdá, že máme velmi blízko k sobě, je příkladem jako relativně úspěšných podmínek. Zatímco příklad bývalého východně Německa je klasickou ukázkou toho totálního krachu zavedení jednotné měny s dlouhodobými následky v nezaměstnanosti, ve ztrátě výkonnosti a tak dále. A co se týká těch transakčních nákladů na směnné kurzy a tak dále, představují řádově asi 0,1% transakčních nákladů obecně. Zatímco náklady na zvýšenou nezaměstnanost, na zvýšenou ztrátu a likvidaci těch firm, které držely třeba Španělsko, Itálii a to jižní křídlo, jsou nekonečně prostě dlouhodobě větší a vytváří obrovský potenciál, obrovské politické, sociální a ekonomické krize. Když tam máte dneska v tom Španělsku prostě ve věkové kategorii od 25 do 30 let 50% nezaměstnanosti a tak dále. To je přímý důsledek tohoto mechanismu, který bude prostě narůstat. To je to začátek. Prosím, pana Handla o poslední příspěvek jeho dneska. A kdyby se pak měli zájem, samozřejmě můžete ještě diskutovat. No, určitě euro byla a je v zájmu německého průmyslu, německých koncernů, německých bank, to je bezesporu. Zároveň je třeba říct, že německá politika se do toho eura některá nehrála v počátku 90. let. Se známý důvod, včetně nebo taková, ten teda potom to přijal a přijal to jako svoji teda politickou misi, životní politickou misi, naplnit teda tu vizi určitou, ale vlastně euro bylo jedna z podmínek prakticky pro německé sjednocení ze strany Francie, že určitě byla prostě politicky podvázaná určitá akce. Zároveň třeba říct, že je teda v Německu, ale máte pravdu, nebo máš pravdu, že samozřejmě na tom propadu v Řecku a tak dále vydělaly německé banky, to je všechno známá země, francouzská, německé a podobně, že jo, tak dále, to je známá situace.
neřekl bych, že úplně tak je to nadále asymetrické, pokud jde o ty dopady, protože i ty regulační mechanismy, které se přijímají, konec konců včetně této by nové daně a tak dále, to jsou mechanismy, které by měly teda omezit vlastně i právě ty banky. Takže ten bilanc, ta bilance zájmu a teda vztahů, a jestli Merková dělá jenom to, co chtějí banky, ale to myslím, že se tak není, je to prostě, je to kapitalismus za prvé, a za druhé je to politický proces, ve kterém samozřejmě dochází k nějakým kompromisům a někdy převáží skutečně nějaká strana, někdy ne, ale neřekl bych, že to je prostě jednoznačně čistě a tak dále tímto směrem orientováno. To, jestli to povede k té stabilizaci a k obnově, to skutečně velká otázka, souhlasím, že to je prostě kritická věc, ale tak bohužel nejsem ekonom, takže tak nemůžu říct. Pokud jde o energetickou bezpečnost, myslím si, že to je velké téma do budoucnosti, spíš ale pro tu střední východní Evropu s Německem. Francie v tomto fakticky, tamto propojení není nějaké zásadní. Nás bude zajímat samozřejmě propojení z toho Nord Streamu přes nás, přes Gazelu a přes další ty produktovody na západní, ten, na tu síť, že, existující síť evropskou, posílení jednotného evropského energetického trhu, ty věci. Samozřejmě z našeho hlediska zajímavý nebo zásadní otázka těch přelivů, přetoků energetických. Čili tam je celá řada témat, ale ty jsou spíš témata skutečně spíš pro tu střední východní Evropu než pro německo-francouzský vztah. Tam se zdá, že to není nějaká zásadní otázka. Já bych ráda poděkovala našim obou vystupujícím za jejich prezentace, že si udělali na nás čas a přišli. Ráda bych poděkovala vám, že se vás dnes tady sešlo hodně, opravdu, i když o něco už je nás trošičku méně než na začátku. Ráda bych vás pozvala na další seminář, který se bude konat 13. března, Postarabské jaro a EU, role Evropské unie a jejich členských států na Blízkém východě. A potom 27. března ztratí členské státy ekonomickou a fiskální suverenitu. Možná nás teď budete mít ty ekonomické otázky. Ráda bych vás poprosila, ty, co si ještě nepodepsali na naší prezidenční listinu, aby tak učinili u vchodu. Zároveň jsou tam i dotazníky, které můžete vyplnit, aby jste byli spokojeni s naším seminářem, jestli nějaká témata, která by vás zajímala do budoucna. Ráda bych vám popřála hezký večer a třeba se tady uvidíme zase za dva týdny. Nashledanou.